krkání, říhání, pálení žáhy. Pro tento účel mi automatická kresba ukázala toto. Prasečí nožičky, už jsem to tady taky zmiňovala, pěkně se operou, očistí, že jo, aby tam nebyly ty chloupky a tak. A 2 pacičky se rozvaří právě se zmiňovanou kořenovou zeleninou, to znamená cerel, mrkev, petržel, dáme tam 2 pacičky, uvaříme v papiňáku úplně do měka. Vrbovka malokvětá, tak tu ať popíjí pan manžel celý den a je tam potřeba zacílit taky celý zlatobíl, jo, protože celý zlatobíl působí na ty ledviny a tohleto vodní hospodářství je propojený. Takže lékaři se o ní postarali bezvadně, nějaký bylinkový čajíček. Já vám teda teď jeden rychle řeknu. Je to řepík, který výborně bude působit na zažívání, protože tam ten stres je v oblasti toho žaludku. Řepík můžete dát 4 dílky, samozřejmě dáme kontrihel, ženská bylinka, dáme jí 8 dílků, přidáme měsíček červený, protizánětlivý, protirakovinový, dáme ho 8 dílků a podpoříme ledviny celých zlatobíl, 8 dílků, brusinka, borůvka, to zase na močové cesty. Dáme po 4 dílcích. Takže, aby jsme to doplnili, tak si tam dejte bylinku lišejník islandský, velmi dobrá bylinka na to, kdo má málo jodu. To jste právě vy. Takže si ji vařte několikrát denně, 5krát, 6krát, vždycky jakou špetku, hoďte do hrníčku, vodu spařte, převařte, ale nechte chvilku odstát. Jo? Ta voda musí být jenom 70 stupňů horká, aby se ta bylinka nezničila. Dobrý večer, tady Viola. Spíš by mě zajímalo vaše křestní jméno, buďte tak hodná. Viola. Jo, tak, já to jméno... dobře. Já už tam teda cítím tu stařickou demenci. Já děkuju za dotaz. Dobrý večer. Já bych chtěla, prosím vás, Alenku Pastel. Jo, jste už u mě ve studiu, vítám vás. Čakry jsou, mnohokrát jsem tady o nich mluvila, jsou to energetická centra. Vy je máte pozavíraný skoro všechny. Bodeď teda byste neměla problémy s depresema, s hlavou a tak dále. Ta energie neproudí vaším tělem. Já pracuji s energií Reiki, jsem mistr Reiki a proto teď na dálku, jenom na základě vašeho hlasu, vám posílám mentální energii a odblokovávám vám všechny čakry. Reiki je láska, pracujeme tedy s láskou a vy si to tu energii užívejte. Můžete cítit teplo, brnění nebo další vibrace. Kromě toho tedy bych vám doporučila, abyste pila čaj z topolovky růžové. Topolovka růžová. Je to bylinka, která je velmi dobrá na nadledvinky. Vy potřebujete zahřát, vy jste zimomřivá. Je tam i štítná žláza, jsou tam i ledviny. Je tam toho teda hodně. Já vám nadiktuju ještě, kromě té topolovky růžový, si dejte lišejník islandský a hlavně mochnu husí. Také si tam přidejte mateřidoušku a celých zlatobíl, vždycky po špetce, nemusíme to teda ani dílkovat, vám ty dílky dělají problémy, jenom si to špetkujte, udělejte si směs, vždycky si tam takhle šáhněte trošku, dejte do hrníčku, zalejte 70 stupňů vodou vřelou a nechte 11 minut polouhovat. Moje jméno je Miroslava a narodila jsem se 1.11.59. Vidím tady trošičku, cítím žlučník, ale to asi není to, co vy čekáte, že najdu. Vidím tady špatný kořeny v dětství, to znamená, že máte problémy s nohama. Vnímám na pravé straně křečovou žíru a docela velkou. Takže jestli o ní nevíte, nechte si srentgenovat nohy, protože se vám tam jeví a mohlo by to být nebezpečný, jo. Je to pravá nožička a je to vnitřní strana nohy. Jinak ještě hledám. Trošičku se mi tady objevuje tenké střevo. To znamená pozor na lepek, pozor na alergie z lepku. Pozavíraný čakry 1 až 7, to je úplně všechno špatně. Ale že bych tu viděla nějakou vážnou chorobu, to teda nevidím. Vzpomeňte si, co jste dělala přesně před 12 lety. Je to hodně důležitý. Kdybyste mi mohla říct něco o zdravotním stavu, narodila jsem se 2046. Paní Dagmarko, nechám to na vás. Jasně, dobře, děkuju, můžete mi to teda položit. Rozhodně to nebude nic dramatického, protože barva je růžová.
Takže jestli kamery ukazují, rukami jednoznačně kreslí na bolest srdce. Prosím vás, vidím tam močový měchýř, vidím tam trochu žlučník, vidím oslabený žaludek. To ano, ale to už v určitom věku je, tak to chce jenom trošku tou stravou upravit a tak. Ale mě tady ty moji poradci ze zhora ukázali to bolavý srdíčko a já jsem nějak přibrala, mě ty kalhoty nejsou, mě ta sukně tlačí, mě tlačí ta halenka, rozepínají se mi knoflíky. To není obezita, to je nafouknutí, to je psychická záležitost. Já doporučuji ještě do této kořenové zeleniny přidat fenikl. Dneska v dopoledním vysíláním jsem o tom dost povídala. Fenikl je zelenina, která je k nám dovážena z Kanady, je z Ameriky, z Kalifornie, ale taky z Turecka, z Itálie. Dobrý den, u telefonu Barbora. Takže Barborko, vidím tady nateklou slezinu. Slezina podle čínské medicíny, říkám to tu často, znamená smutek. A už jsme u toho. Je tady problém na pravý mozkový hemisféře. Máte v podstatě strach, co bude dál. Ptal jste se na kořeny. Jde mi tady váš, kromě teda pozor, ještě vás musím upozornit na tlustý střevo. Potřebovalo by vyčistit, detoxikovat, hlavně v oblasti vzestupného trakčníku, tam cítím nějaký problémy. Jinak vzestupný trakčník souvisí se žlučníkem, se štítnou žlázou a s nedostatkem vápníku. To všechno tady vnímám a cítím. Máte trošičku skoliozu na páteři, nedostatek vápníku, hořčíku, tak si to doplňte, ano. Kyselé rybičky dělají velmi dobře. Já mám v oblibě rybičky takový sledě v aspiku, vlastně i s tím rosolem kyselým, je to velmi dobrý, sráží to cukry. Další srážení cukru jsou zelené fazolky. Zelené fazolky jsou přírodní inzulín, takže ty si taky můžete jako přílohu vařit nebo do polévky rozmixovat, rozdrtit a nebo je nechat celý a dát je jako přílohu. Já bych se chtěl zeptat všeobecně na zdravotní stav. Držím v ruce modrou pastelku, takže tam bude ještě něco s vodou. Pavle, vám taky lítá tlak, jo? A to dost výrazně, takže to bych chtělo k lékaři, protože vysoký, nízký, tady se mi to vůbec jako nelíbí. Jste teda inteligentní člověk, máte úžasně chytrou a čistou hlavu, tak to je teda velký plus, ale to nám je teď houby platný, když nás bolí tělíčko, že jo? Takže ještě mě na nohy nepustili, pořád je to o ledvinách. No, já tady zachycuju do kresby hlavně teda nohu levou. Nevím, jestli jste měl nějaký úraz v koleni, ale vypadá to na úraz a je tam přetnutý meridián močového měchýře a ledvin. Hlavně z kaštanu koňského a lopuchu. Jo, to jsou dvě bylinky, které hodně pracují na těch cévních záležitostech. Takže tam bych ji dala špetku kaštanu, špetku lopuchu, špetku celíku zlatobílu. Na ten nikdy nesmíme zapomenout, protože to je král toho vodního hospodářství. Projedou se čakry, energii reiki, nebo někdo používá jiný druh energie léčivý, to je jedno. Já používám reiki a šambalu. Takže se to všechno rozblokuje a najednou ta cirkulace té energie, té čchy tam začne prostě proudit. Vy získáte takovou lepší náladu a to všechno. Takže